Vypracovat se jako pilotka rozhodně je složitý. Zpočátku ta cesta byla taková trnitější. Zápas je spíše mužský sport. Když se objeví žena v kokpitu, lidi jsou podezřívaví. To bylo asi docela neobvyklé, když mezi nimi byla holka. V žádném případě se nesnažím pasovat do role muže. Nějak nepotlačuju své ženství. Beru to spíše jako výzvu. Protože jsem lítala dobře, protože jsem byla takhle výjimečná. Myslím si, že vnáším do toho mužského prostředí tu pečlivost, důslednost. Teď mě beru jako rovnocenného sparinga. Jsem tuto nevýhodu otočila ve výhodu. Já jsem si nikdy nepřipadala jako nějaká kráska, ale jsem se sebou celkem spokojená. Myslím si, že jsem hezká zrovna tak jako všechny ženy. Jestli to opravdu chcete, pracujte na tom, jděte si za tím. Myslím si, že každá žena se sebou může být spokojená, když na sobě pracuje. Jestliže žena je o něčem rozhodnutá, že chce něco dokázat ve svém životě, tak se za tím musí jít. Nemůže vás nic od toho odradit. Podle mě je v životě nejdůležitější být spokojená s tím, co dělám, být spokojená sama se sebou. Docílila jsem toho, že jsem lítala pro jednu z největších aerolinek vlastně na světě. Dosáhnete svého.